ay, ay, ay. Kamerady, tak ty nevíš, co vidím, ty koko. Ty nevíš, co vidím. My letíme třeba. Co ti jebe, Borezi, třeba nejdelší člověk na světě. Kamerady. Vyřešíme. Co? Konec hudby. Tak jo. Cože? Chceme spát. Ty hovno, skurve. Marku, co stahuješ? Piče nám. Mojí batku z kůže. Ty mě se rozbrkuje, ale. Kde to se? Čau. Je v banku někdo. Slyšte taky to monty, jo? Čau. Dobré.